Vítám vás a zdravím u srbské onlineovky Pagan Online. Tak, minule jsem si rozšířil truhulu. Tak dneska nejdřív zajdu do obchodu, protože to vždycky zanedbávám. A vypadá to, že jsem minule inventář vyprášil a budeme se hnedka podívat na nějakou tu misi. Samé malé levely, to jsou takové dropty. Tam je si tady ty. Slzy. Slzy mlze. Doufám, že nebudu slzet já. Až mě tam nějaký boss vyklepne. Já si, jestli všechno ještě běží. Běží jak má. A jdeme do toho. Malý moment. Jsem pryč ten kurzor, protože je trošku rušivej, tak je tady Nirdala a hnedka se to na nás začne valit, tak no, teď to já se ani nevidím. No, už vás vidím, ale... Vypadá, že tady docela mrznem. Docela bohavně. Dáme tady docela pěkně do těla. Tak zpomalují ty potvory, ale moc. No hrozně, tahle ta potvora, co mi tady drží tím prskem nebo co? Teď jsme trochu zatuhli plně. I Mystic, tohle si všechno vezmeme. A půjdeme o kousek dál, ještě nějaké peníze. Nějaké goldy, tak... The hammer
Jo, teď se na nás hrnou, teda pěkně. Tady vyzobeme. Tady vylejem a se na nás tlačí další nepřátelé, ale vás nevidím. To můžu zabít, když to nevidím. Nějaký bug nebo... Buggy! Co to je? No, teď vás vidím, zmáčnu R-ko jsem měl jistě. No tak tohle. Snad ani nedáme tohle. Vypijem všechny lahvičky a... Tak už nemáme, no, tak nemám tady jednu jedinou, asi tady seberem. Pět. Erkem, aby se nám také zmotnili. Mám rád tohleto mrznutí. No, čeho se mám napít, když nemám? Škoda. A vrátíme se. Musím nakoupit nějaké elixíry. Zdraví. Něco prodat taky. No. První je tady obchod.
Tohle prodám. Nechci ani tohle. Tak si nakoupíme lahvičky, taky by to mohli mít. Že by se dali koupit všechny najednou. Si můžu podívat tady na hrdiny, no, to je... To je docela problém. A zkusit si to dát tady za toho týpka. Jen tak pro zábavu. Démonická invaze začala. Krásně ty nepřátelé. Nějaký slepičák. Začátek je docela podobný Diablu trojce. Ne. Přátel se na nás valej. Mám dobře nabroušenou tu kosu asi. Jede krásně, finální vlna. Se vracíme do Panteonu, tak? A to jsme si mohli vyzkoušet, že jo? Co toho typka v té kapuci a... Tady máme něco nedodělaného. Tak dáme tohle. To máme všechno vyřešený. Opět mrazivá země. S váma zatočím. Ještě tady máme to chapadlo. Nějakýho švába. To všechno pozbírám. A jdeme dál. Tady to je zavřená. Klasika, jenom nějaký, když nějaké prostranství, tak hnedka se tam
objeví vlny nepřátel. Okay. Kouzelník, pokuston. Berem. A zase jdeme o arénu dál. Plány na konstrukci. Je to zavřený. Tohle mi nedělejte. Všechno si seberem, ještě tady jsou nějaké věci. Pozor na to. Nebylo by to dobrý zrovna něco zapomenout. Asi jsou pěkně protivní. Rachejtle. A teď je pozdě, tak vyrabujeme truhličku. Přátel, nikdy to je až nepřehledný, co se toho valí. Až moc, tak je to prostě takový kříženec s moba rovnou. Tak. Teď se nám nepříjemně drbe, teda není to určitě mým hardwarem. Teda. To triglova máme za.
se snažím, co můžu, ale... Už mám jenom tři. Tři elíky, tak pozor na to. Ještě potvrdá nějaká jedovatá, nebo co? To je krása. Jejda. Tady bys měl nějaký itemy. To je luxus, pozor, abych tohle nezmáčk. Bych odlétl. Tak do Panteonu, tak tohle už nepoberu, jasně. I can't do that. Tak krásně, tak. Můžeme se vrátit. No, zaběhnu si do toho. Chodu. Tohle všechno prodám. Koupím si paštičky. Šest jedný, tak stejně nemáme. Jedna ze šesti, ne, stejně nemáme všechno splněné tady. Tady taky ne, no. No a to si nechám asi na příště, to bude dneska Spagan online. Všechno, dneska to bude takový krátký. Takže děkuju moc za shlednutí tohle videa, díky moc za podporu, moc si to vážím a zase příště tady u mě u Spagan online nebo u nějaké jiné zajímavé hry. Mějte se krásně, mějte se fajnově a naschledanou.